S Novým rokem přichází Litoměřická radnice s inovací ve svém systému grantové politiky. Od ledna je možné podávat žádost o dotace také v elektronické verzi. I v letošním roce si můžou žádat žadatelé v města Litoměřice o dotace. V letošním roce máme novinku, bude se žádat skrze elektronický formulář. Každý dotační titul má vlastně svůj elektronický formulář, který naleznou žadatelé na webových stránkách města v kolonce dotace a granty. Každý je tam zvlášť a u každého grantu je, nebo u každé dotace je uveden jeho správce. Žadatelé, ať se nebojí obrátit se na svého správce dané dotace, on jim poradí. Nesmí zapomenout na to, že jednak musí odeslat žádost v elektronické podobě a následně do pěti dnů ji donést vytištěnou a podepsanou na podatelnu města nebo danému správci dotačního titulu.